Chystám se udělat návazec s jedním jednohákem, který budu používat v problematických částech vody, kde jsou stromy, na menší ryby a na úhoře. Bužírku používám proto, abych ochránil každou šňůru před tlakem sumčích kartáčů při dlouhém zdolávání. Potřebuji k tomu bužírku, návazcový materiál, větší rozměr vlasce ukončený smyčkou, který protáhnu bužírku, jednoháčky, obratlíky 100 kg a kousek šňůrky pak na zajištění. Nejdříve vemu vlasec silnější, ukončený smyčkou, protáhnu bužírkou. Mám protaženo. A tou kolcovou smyčkou protáhnu návazcový materiál. A takhle protáhnu celou bužírkou návazcovou šňůru. Mám protaženo. Vezmu jednoháček. Protáhnu očkem. A udělám uzel. Je to klasický uzel, jako děláme na lopatku, akorát je provlečený. Omotám tak 10x až 12x a protáhnu smyčkou. Zatáhnu. Stáhnu k jednoháčku bužírku a ustřihnu návazcový materiál. Vezmu teď obratlíky, jeden z nich vytáhnu a navážu na návazcovku. Používám k tomu vázání dvojitý grinér. Umotávám tak 6x a stáhneme. Ještě je potřeba zajistit uzlíkem. Tak. Vezmu kousek šňůrky, kterou zajistím bužírku proti pohybu. Udělám na ní uzel. Stáhnu, zajistím a ustřihnu konce, akorát musím nechávat dostatečně dlouhý, tak 2 až 3 cm pro pozdější utažení. A návazec mám hotov.